Odolnost proti výkyvům počasí, jednodušší údržba, vhodnější prostředí pro hmyz, ale i přirozený vzhled travnatých prostranství. To si od založení květnatých luk slibuje vedení radnice Prahy 2. Nemusí se tolik sekat, nepoužívá se žádné chemické prostředky na to a vlastně to tak nějak roste samo a je to místo domova pro nový hmyz, pro včelky, pro motýly. Luční kvítí s více než 70 odrůdami rostlin nechala radnice vysadit třeba na travnatém prostranství u Nuselského mostu na Karlovském předmostí. Vybrána byla druhově bohatá květinová směs, která obsahuje trvalky, letničky i některé dvouleté rostliny, které by neměly být náročné na údržbu. Naše městská část je centrální městskou částí. My jsme extrémně zatížený dopravou, takže opravdu dáváme skoro 100 milionů na údržbu zeleně a čistotu naší městské části. V rámci projektu chce radnice při revitalizaci parků a větších zelených ploch v ulicích využít moderní technologie a postupy, které mají pomoci udržet vodu v krajině. Je to právě konkrétně ten systém, který používá tu dešťovou vodu a hlavně jsou tam senzory, tak aby bylo vidět, jak je ta půda vlhká, aby se třeba zbytečně s tou vodou neplýtvalo, pokud není nutné zalívat. Takže tyto čidla vlastně sami spouštějí tu vodu a to zalévání na základě vlhkosti půdy. I tady šetříme nejenom vodu, ale i finanční prostředky. S tím by nakonec měly pomoci i zmiňované květové louky. Praha 2 chce takto osadit celkem 5140 metrů čtverečních. Kromě Karlovského předmostí by zelená prostranství měla kvést také v Lumírových a Havlíčkových sadech, ve Folimance nebo nad Bělehradskou ulicí. Kristýna Svobodová, Televize Praha.